Takže čau párci, já vás zdravím u novýho dílu Vyšperkuj to. Dneska si povíme něco o takové hmotě, která vypadá takhle, já to tady mám ještě zabalený. Říká se tomu clay bar a je to docela taková magická pastelína. Používá se to vlastně tady ta clay bar k tomu, že já doufám, že to bude slyšet, jo. Když přejedete tady přes to auto, teďko je umytý, ale když jedu, tak je to prostě jak smirek, to auto, protože to na sobě, tohle auto nebylo teda leštěný, jestli vůbec, to nevím. A opravdu jde slyšet, ještě jednou to udělám, že to je prostě hrubý hrozně. Opravdu to jde i cítit a jsou tady na tom škrábance a takhle a plno nečisto. Takže k tomu se používá, vlastně tady k tomu ostraní, tady těch drobných nečistot, se používá clay bar. A nepoužívá se k tomu jenom tak, protože k tomu musíte mít jakousi lubrikaci, což může sloužit tadlecto a nebo já tady mám zbytek tohodlectoho. Takže tohleto to ještě potřebujem. Zase myslím, že na to jedno auto tohleto bude stačit. A já se tady jdu na strany pana Trojnožku. A vlastně musíte to lubrikovat, tady ten clay bar, je to taková pastelína. A vlastně jezdíte jenom takovýhlema pohybama po tom laku a vlastně vám to sbírá ty nečistoty, co jsou tady všechny. Je to vlastně poletavá res a takovýhle prostě drobný nečistoty, který se hodně špatně z toho laku sundavají a určitě než začnete leštit vůbec auto, tak tohle si to doporučuji udělat. Mělo by se to dělat pokaždý, protože zanese se vám jak ten leštící kotouč, jakýkoliv, tak i prostě potom se vám to zanáší hlavně do toho laku a děláte tam takový ty hologramy, což úplně nechcete, když už leštíte to auto. Tady je dobrý, že vlastně se budeme věnovat tady tomu autu, který má černou barvu a na tom jde všechno vidět, takže doufám, že se to povede a nějakým způsobem amatérsky samozřejmě, protože to tady děláme ve stodole. Takže si nějak ukážeme, jak tady to auto vylepšit tomu zled, protože ten lak je opravdu zanedbaný a je to opravdu bída, takže se do toho pustíme. Tu clay bar si vyndáme z tohohle obalu, vždycky musí být teda v obalu, protože ona by vám potom stvrdla. A já tady mám teda zbytek, tak ten rovnou vemem. Asi ještě nezlikvidujeme celý, ale vemme si takhle jeden kousek, já to tady hodím k tomu. A vždycky musíte pořádně jako si vytvarovat. Pokud by vám třeba spadla ta clay bar na zem, jo, já teďko doufám, že jsem byl v záběru. Pokud by vám spadla na zem, tak prostě ji vemte a zahoďte, protože ono to opravdu do sebe natáhne všechny různý malinkatý kamínky a takhle. A když byste s tím jezdili po tom laku, tak tomu ještě víc uškodíte, než třeba jste to měli. Takže pořádně si to rozmačkáme. To je jako rady ptáka, leskutáka normálně. Prostě na hamburgera, jak se říká. Namokříme to z obou dvou stran. Namokříme si ten povrch. Pomalu. A jde to i slyšet opravdu, jak to sbírá z toho ty nečistoty, jo, z toho laku. Takže takhle se udělá celý auto. A zbaví nás to těch maličkých nečistot, které tady jsou. Opravdu je jich tady docela dost, takže dejte si s tím práci a ten detailing toho auta není na hodinku nebo tak, jo. Je to opravdu třeba na celý den, kolikrát to bývá i na víc dní, když to opravdu chcete mít top, tak se zavřít do garáže a udělat to. Jo, tady můžete vidět, že opravdu na tom laku je plno načisto, který ani nevidíte. A když se vám takhle zašpiní ta clay bar, tak ji prostě vemete a takhle ji různě přetočíte, přeložíte a zase ji znova rozmačkáte. Trošku mi to málo spadlo, takže to musím vyvarovat. A zase si z toho uděláte takovou placičku a můžete jet dál. Samozřejmě pokud to bude furt a furt špinavý, tak potom si vzít novou. Takže tohle, hoši, je ten clay bar vlastně tady po dve. Co se s tím jsem dělal teda dveře. Nejdřív teda jsem si udělal tady tu stranu, jako umytí je to úplně to stejný, protože největší nečistoty se prostě drží tady dole, že logicky, to jede od kola tak. Takže to doporučuji si udělat jako poslední, tady prostě jedu až dozadu
A nebo když to chci dělat najednou, tak si ji obrátím a dělám tou jednou stranou tady to a druhou stranou tohle, to dole. Potom samozřejmě tady tou už je prostě na vyhození, takže to můžete zbalit a vyhodit do koše. Nebo na zem, tady pak já to seberu. Takže tady to byl teda krok po umytí, který jsme si vysvětlovali minule. Potom je další krok a to je leštění. Takže to si ukážeme příště zase. Já vám všechny ty produkty, které tady jsem měl na to klejování, tak vám to hodím dolů do popisku a tam si to můžete třeba zakoupit, kdo byste chtěli si takhle vypimpovat a vyšperkovat káru, takže to tam budete mít. Ještě jednu věc jsem teda nezmínil, co byste měli udělat určitě, jestli někdo nosíte prstínky, já to teda nenosím, nebo náramky, nebo takovýhle věci, tak si to určitě sundat, protože jak byste jezdili po tom laku, ono i při tom leštění, tak si to určitě sundat, protože byste si poškodili ten lak, poškrábili a tak, ale to je docela logický. No pásek, na to nezapomeňte, když se budete nahejbat, tak abyste si nepoškrábali dveře tady. Takže to jsou takový důležitý věci. Jinak příště se teda pustíme do leštění auta a uděláme z toho nějakou teda sérii, jak jsem říkal, určitě mi dejte vědět, jestli vás to baví. Ono i kdyby vás to nebavilo, tak prostě já to budu natáčet dál, no, to je úplně jedno, ale prostě ten feedback od vás je důležitý, si myslím. Jestli jsem něco udělal špatně, dejte mi vědět. Do komentářů rád se přiučím, ať to jsou nějaký komentáře prostě, který mají hlavu a patu teda, ne, že prostě mi tam někdo napíše seš ty a tím to končí, to úplně dobrý jako není. Takže my se vidíme příště, mějte se hezky a vypimpujte si svoji káru.